Pelhřimovská nemocnice se zapojila do projektu Betty, který si klade za cíl odhalit cukrovku prvního typu u dětí ještě předtím, než se objeví její příznaky. A co vedlo dětské oddělení Pelhřimovské nemocnice se k tomuto projektu připojit? Snahou bylo a je našim pacientům nabídnout vlastně co nejširší spektrum péče a vyšetření v rámci projektu Betty je nejenom vlastně velmi přínosné, ale zároveň i velice jednoduché. Včasná diagnostika umožní včasnou léčbu a předejde komplikacím ohrožujícím zdraví, které začátek cukrovky často provázejí. Vyšetření se není třeba obávat. Jedná se o vyšetření autoprotilátek v krvi, přičemž za pozitivní výsledek se bere přítomnost dvou a více protilátek. Tito pacienti potom mají vysoké riziko rozvoje diabetu v následujících 20 letech. Nějakých 95%. Ten odběr může být jak žilní krev či kapilární, což znamená tady z prstu. To určitě u dětí preferujeme, pokud tedy třeba nejsou hospitalizované a nemají už žilní vstup, ze kterého by ten odběr šel vlastně províst. A výhodou je to, že potřebujeme velmi malé množství krve, je to 200 mikrolitrů, což dejme tomu, že jsou asi 3 hezké kapky krve. Testování vzorku trvá obvykle 4 až 8 týdnů. V případě pozitivního nebo hraničního výsledku je rodič kontaktován s detailními informacemi, jak dále postupovat. Negativní výsledek bývá oznámen rodičům formou jednoduché e-mailové zprávy. Projekt je určen dětem bez diabetu ve věku od 2 do 18 let. Zdravotní stav není rozhodující. A jaké jsou očekávané přínosy tohoto projektu? Kromě těch hlavních cílů, které si ten projekt klade, což je tedy prevence rozvoje diabetické ketoacidózy a včasné nastavení tedy terapie, ať už inzulinové nebo do budoucna možnost těch nových modalit oddálení teda léčby, tak je to i zvýšení povědomí, tedy hlavně u laické veřejnosti o diabetu prvního typu, nejen o jeho prevenci, ale i o jeho časných klinických stádiích, kdy tedy doufáme, že by to mohlo mít i ten přínos, že by ty pacienti, kteří přicházejí s přímou manifestací do nemocnice, nemuseli chodit přímo v diabetické acidóze, ale už by mohli přijít v lepším stavu vzhledem k té informovanosti. V případě zájmu o spolupráci na projektu nebo s dalšími dotazy můžete lékaře kontaktovat na e-mailové adrese betty@nemp.cz nebo na webových stránkách www.projektbetty.cz.